Tak to je škoda, že toto jsem nechytnul. Jako po sem já tě chytnu. Ježišo Maria. To je moc daleko. Jak on si rozbíl huby tady z toho kopce, to je katastrofa. Já tady můžu přežít a to. Jo, to máte, že zrovna nepede žádný auto, až to bude. Já už plaču. Kurva, to počkejte. Vyzerte se na to. Nebo... Nechce to udělat. Já... Já to jdu myslí. Ale že jsem se přikopil. Já jsem jednou bačok. Come here!